Bohou, zdravím vás u mého nového vy... Proč říkám bohou? Hello guys, zdravím vás u mého nového videa ze série Tipy, triky a dneska bych vám chtěl ukázat trošku větší, trošku jakože jako větší úder než je, protože tady existuje jako silnější úder, teda aspoň já jsem na to přišel. Když si třeba vemete na knajstik a bouknete do palety, tak se moc nic nestane. No, jako rozbije se, počkej, zkusíme to na těch krabicích. Ježíš Kristus. Normálně bouchnete a ono se to jenom malinko odhodí, ale když bouchnete a vzájemně zmáčknete šipku dolů, jakože se vám ukáže tuto nabídka, ale musíte to rychle, jo? Musíte rychle bouchnout a rychle zmáčknout tu šipku, ale ne úplně ve stejné vteřině. Ale napřed bouchnout, protože když to udělám ve stejný... Vidíte? Vidíte, jak ty krabice víc vyletěly? Když jenom takhle bouchnu, tak se jenom malinko rosto. Ale když bouchnu vzájemně stutím... Počkej. No ono to moc nejde. Ale prostě mně to připadá, jako kdyby to bylo větší. Bouchnu... Vidíte, jak ten barel úplně odletěl? Bouchnu normálně, ono to trošku odletí. Ale když bouchnu s tím, s tou nabídkou, tak to taky odletí, ale o hodně víc. Já si myslím, že to lítá o hodně víc. Klidně si to zkuste. Stačí bouchnout a rychle šipku dolů. Vidíte, to bouchá víc. Takže pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like a popřípadně odběr. A budu se na tebe těšit u dalšího videa, takže se mějte a zatím čau.